Čau, zdraví vás Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Dneska se podíváme na top 10 nejlepších přestupů z letošního léta. Tak se pohodlně usaďte a jdeme na to. V dnešním videu uvidíte 10 nejlepších přestupů, podíváme se, kteří hráči byli nejlepší v poměru cena-výkon. Koho jsem vybral jako ten úplně nejlepší přestup z celého léta, dáme si taky hlasování o dalším videu a v závěru vám povím o změnách ve víkendové rubrice rozebráno. 10. místo, portugalský back Cancelo. Minulý rok hostoval v Interu, před letošní sezónou ho z Valencia vykoupil Juventus a tento tak se jim náramně vyplácí. Na pravé straně se střídá s Desiliem, což Juventusu dává tolik potřebnou šířku kádru, která bude v závěrečných bojích klíčová. 40 milionů euro je hodně peněz, ale Cancelo zdaleka nepřišel kvůli tomu, aby dělal kamaráda Ronaldovi. Ve 24 letech má to nejlepší pořád před sebou, no ale už teďka je to top pravý back. 9. místo, Shaqiri. Jeden z hráčů, kteří měli nejvíce divnou kariéru. Z Basileje šel do Bayernu, pak do Interu a nakonec skončil ve Stoke. Hráčů s podobně nesmyslnou kariérou je ale více, takže mám v plánu někdy v budoucnu připravit i video s hráči, jejichž kariéra nedávala vůbec žádný smysl. Minulou sezonu navíc se Stoke sestoupil do druhé ligy, čím se mu ale aktivovala klauzule na 14 milionů euro, kterou využil Liverpool. V armádě Kloppa převážně střídá, přesto je velice důležitým hráčem, protože konečně si může oddychnout dvojce Mané Salah. Případně může nastoupit společně s nimi uprostřed hřiště jako další kreativní síla, což se hodí především proti týmům, které jsou zalezlé před vlastní brankou, a Liverpool potřebuje kreativní řešení, které obranu prolomí. V tomhle Shaqiri částečně nahrazuje Coutinha, který už minulou zimu odešel do Barcelony. Herně se určitě najdou lepší hráči, ale vzhledem k přestupové částce v tomhle žebříčku Shaqiri nesmí chybět. 8. místo, Bonucci. Oficiálně přišel do Juventusu za 35 mega, ale realita je taková, že šel výměnou za Matia Caldaru. Kluby se dohodly, že za oba hráče navzájem zaplatí 35 milionů euro, protože přímá výměna je po právnické stránce příliš složitá, ale o tom až zase jindy, protože tohle by bylo na možná samostatný video, prostě delší vysvětlování. Caldara se navíc v říjnu zranil a v sérii A letos ještě neodehrál ani minutu. Vrátit se má navíc až někdy během února. Naopak Bonucci v Juventusu znovu ožil a společně s Chiellinim se dokonale doplňují. Nebudu daleko od pravdy, když řeknu, že je to momentálně nejlepší stoperská dvojice na světě. 7. místo, Axel Witsel. Sám řekl, že tohle byl jeho nejlepší přestup v kariéře a nedá se s tím nic jiného než souhlasit. No, na druhou stranu, není divu, když z Benfiky šel do Zenitu a následně do Číny. To nejsou úplně top destinace. Dortmund stál 20 mega, ale jednoznačně se vyplácí a hraje skvěle. Dal sice letos pouze 3 góly, jeden připravil, ale jeho role je úplně někde jinde. Stará se především o přechodovou fázi a v základu nahradil Weigla, mého oblíbence a velkého talenta, který podle mě má pořád velký potenciál. Vliv Witsela je vidět především na celkové hře Dortmundu, který uprostřed hřiště udělal oproti minulé sezóně obrovský pokrok, jsou silnější nejenom defenzivně, ale zároveň dokáží konstruktivně zahájit rychlý protiútok. Hlavním bodem je uprostřed hřiště právě Witsel, který po angažmá v Číně zažívá vrchol své kariéry. 6. místo, Jorginho. Sarri si ho přivedl s sebou z Neapole a nebál se za něj vysolit téměř 60 milionů euro. Drtivou většinu zápasů byl vynikající a osobně se mi jeho výkony hodně líbí. Pro hru Chelsea je absolutně klíčový, ale na druhou stranu se v jeho hře v poslední době objevují taky nějaký defenzivní slabiny, na které jsem upozorňoval už v létě, když do Chelsea přicházel. Trochu jsem to nastínil v rozebránu a vzhledem k tomu, že jste si hodně psali o samostatný video, tak během prosince udělám ještě video Kanté versus Jorginho, ve kterém tuhle problematiku vysvětlím více do detailu. Každopádně samotný Jorginho je velice unikátní hráč, netypicky nastupuje na postu defenzivního záložníka, z čehož může plynout větší kritika, ale jeho přínos pro modrou část Londýna je nespochybnitelný. No, jsme v polovině videa, ale když už dělám ty nejlepší přestupy, tak co kdybych během tohoto týdna vydal ještě i třeba ty nejhorší přestupy? Kdo chcete, abych vydal i nejhorší přestupy z léta 2018, tak pište do komentářů hashtag nejhorší přestupy 2018, takže kdo chcete, pište komentáře. 5. místo, Lucas Torreira. Nechci úplně říct, že by byl lepší než Jorginho, ale stál prostě o polovinu méně, takže jsem ho musel dát přirozeně před něj. Přišel ze Sampdorie a Arsenal za něj zaplatil 30 mega, což je za mě celkem nízká částka vzhledem k tomu, za kolik peněz dneska hráči přestupujou a z mýho pohledu se jedná o naprosto fantastický přestup. Stále mu je pouze 22 let, ale už teď hraje na velice vysoký úrovni a Arsenal podobný typ hráč potřeboval více než cokoliv jiného. No a to se nebudem bavit, že má všechno ještě před sebou.
Dlouhodobě jsem Arsenal kritizoval za to, že střed hřiště nebyl dostatečně defenzivně silný. Chyběl tam hráč, který by dokázal do soupeře zajet, přitvrdit muziku a nebál se osobních soubojů. Torreira se v nich naopak vyžívá, navíc k tomu má slušnou rozehrávku a konstruktivně dokáže přesunout míč k ofenzivně laděným hráčům. Možná škoda, že v létě odejde Ramsey, protože mu končí smlouva, protože kombinace tříčlenné zálohy Ramsey, Torreira plus jedna nová posila by mohla být velice, velice zajímavá a záloha Arsenalu by díky tomu mohla být velice silná. Každopádně, ať je to jak chce, tak příchodem Lukase si v Arsenalu vytvořili dokonalou půdu pro tvorbu kvalitní a vyvážené zálohy. Čtvrté místo, Arthur. Před jeho příchodem jsem mu příliš nevěřil, protože jsem ho moc neznal, teda kromě videí na YouTube, ale tam vypadá i Fellaini jako nový Iniesta. Navíc přišel za 30 mega, což mi na hráče neoskoušeného v Evropě připadalo celkem hodně peněz. Každopádně to, co jsem zatím od ní viděl, tak jsem jeho výkony naprosto unešený. Klid, s jakým dokáže vybruslit ze situací, kdy se dostane pod tlak, je unikátní. Není to sice žádný střelec, nehrne se ani do poslední třetiny hřiště, ale v přechodové fázi patří už teď k nejzajímavějším záložníkům na světě. Navíc je celkem mrštný, takže nemá problém ani obejít protihráče, například na rozdíl od Jorginha se nemusí spoléhat pouze na přihrávky a je zkrátka složitější ho osobně bránit, takže za mě extrémně zajímavý přestup, navíc velice důležitý i do budoucna. U třetího místa zůstaneme v Brazílii a konkrétně to bude brankář Alisson. Pořád je to pro mě až druhý nejlepší brankář brazilské národnosti, přestože v reprezentaci plní roli jedničky. I tak jsem ho ale zařadil na třetí místo, co se týče letních přestupů. To jen dokumentuje, jak velký obdiv mám k Edersonovi z Manchesteru City, který je pro mě nejkomplexnější brankář na světě. Co se týče Alissona, tak přesně on ukazuje, jak moc velký rozdíl může udělat kvalitní brankář, protože právě on je společně s Van Dijkem jedním z hlavních důvodů, proč defenzíva Liverpoolu patří k těm nejlepším v Premier League. Stál sice 60 milionů euro, ale jednoznačně se do něj vyplatilo investovat. Pouze potvrdil, že i brankář může být klíčovým článkem mužstva. Druhé místo, Ronaldo. Co k němu říct? Prostě jeden z nejlepších v celé historii. V úvodu se mu vůbec nedařilo, nemohl protrhnout střeleckou smůlu, ale v momentě, kdy střelil úvodní gól, klasicky nabral formu a pro Juventus je teďka momentálně absolutně nepostradatelný. Kromě 10 gólů je mnohem prospěšnější pro tým, než jsme byli zvyklí v Realu Madrid. 7 asistencí v 17 zápasech mluví samo za sebe. Ronaldo se musel trochu přizpůsobit, protože Juventus hraje defenzivněji, než on byl zvyklý, ale jednak si zvykl Ronaldo na Juventus a stejně tak si zvykl Juventus na Ronalda, takže celá tahle chemie se pořád každým zápase zlepšuje a Ronaldo má čím dál větší a větší vliv. Samozřejmě marketingově je absolutně nejsilnější, ale jeho práce na sobě samotným a nekonečná chuť vyhrávat se přenáší na celý tým, takže i když vyhodíme do koše marketing, tak vliv, jaký on má na tým, je prostě, není to jenom zdaleka o těch výkonech na hřišti. Protože pokud máte v týmu Ronalda, přirozeně váš tým jako celek hraje líp, protože všichni na sobě chtějí víc makat. Protože právě u Ronalda to vidí. U hráče, který už dosáhl úplně všechno a pořád maká víc jak nějaký kluk z akademie. Tohle je prostě u Ronalda druhá taková méně viditelná síla. Můžeme to vidět i teď na Realu, který mu chybí motivace a absence Ronalda je citelnější, než si všichni dokázali v Madridu představit. Zdravím Pereze. Prodej Ronalda se může zařadit vedle Makelleho a další dementní tahy, se kterými geniální Florentino přišel. Nejlepším přestupem léta je pro mě Paco Alcácer do Dortmundu. Oficiálně je to vlastně pořád hostování, takže do této rubriky úplně tak jakože nezapadá, ale už je potvrzený, že jakmile po konci sezóny skončí hostování, tak se automaticky celý změní na přestup, takže už dneska je vlastně oficiálně Paco hráčem Dortmundu. Přestože smluvně se stále jedná pouze o hostování, ale chápeme se. Skončí hostování, automaticky začne přestup, takže no problému a můžu ho sem zařadit. Dortmund aktivoval jeho výkupní klauzuli ve výši 23 milionů euro a v letošní sezóně odehrál 10 zápasů, střelil 10 gólů. Průměrně střelí branku každých 52 minut. Absolutně crazy. Ale víte, co ještě víc crazy? V Bundeslize dokonce každých 29 minut. A to jsou čísla, které jsou absolutně neuvěřitelné a jen dokazují, že v Dortmundu pookřál a i z lavičky je nesmírně efektivní. Tady je krásně vidět, že přestože v jednom herním stylu nehrajete dobře, tak to neznamená, že jste špatní fotbalisti. Paco je toho jasným důkazem a z mého pohledu se jedná o nejlepší přestup letošního léta. Napište do komentářů, kdo byl nejlepší přestup podle vás a připojte k tomu i důvod, proč byl daný hráč podle vás nejlepší. Zároveň mrkněte na komunitní stránku, kde pro vás máme hlasování ohledně nových rubrik v rozebránu z Premier League. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem a klasicky podívej si na náš Instagram, jo, dáme tam nějaký zajímavý věci. Jinak během zítřka budu vydávat ještě na osobním účtu vlog z Říma, protože jsem byl na zápase AS Řím Real Madrid, tak určitě mrkněte i na můj osobní účet Práže Original, protože po dlouhý době tam budu vydávat nějaký video. No a pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.